Dobrý den, vítejte u dalšího videa z dílny 4 Mantl, které se bude věnovat rozmítacím pilám FLS. Video je určené především pro zpracovatele dřeva, jako jsou výrobci masivního nábytku, dveří, schodů, spárovky a dřevostaveb, ale může zaujmout i zpracovatele dalších materiálů, jako jsou plasty, sendvičové izolační panely, hliník nebo cementotřískové desky. Jednokotoučová rozmítací pila model FLS RO1 je unikátní stroj z technologie FLS, která je určená k podélnému rozmítání, omítání a formátování materiálů, jako jsou prizmy, fošny, hranoly, stavební řezivo nebo velkoplošný materiál. Výrobou a vývojem této technologie se firma 4 Mantl zabývá již více než 30 let. Za tuto dobu společnost vyvinula ucelenou modelovou řadu rozmítacích pil, která se přizpůsobuje požadavkům zákazníků a pokrývá jejich různorodé potřeby. Technologie FLS se vyznačuje principem podélného řezání jedním pilovým kotoučem, který je unášen pojízdným řezným agregátem. Po spuštění řezu vstupuje pilový kotouč do materiálu, který je položen na pracovním stole pily. Jakmile je řez dokončen, pilový kotouč se automaticky ponoří pod pracovní stůl a řezný agregát se vrací do výchozí polohy. Maximální bezpečnost obsluhy při řezání, nárůst produktivity a výtěže díky přesnému a rychlému řezu, flexibilita a univerzálnost díky širokým možnostem volitelného vybavení, jednoduché ovládání jedním operátorem a možnost integrace stroje do výrobních linek. Základní části stroje, které můžete vidět na první pohled, jsou robustní rám svařený z ocelových profilů, pracovní stůl stroje, kterým prochází řezná spára, kryt pilového kotouče, kde se nachází výchozí pozice kotouče a prostor pro jeho rychlou a pohodlnou výměnu, zadní doraz určený k pozicování materiálu a k nastavení šířky řezaného kusu, který posouváme buď pomocí joysticku, manuálním zadáním hodnoty pomocí displeje a nebo vyvolání uloženého programu v příslušném režimu. Horní tunel s průhlednými lamelami, ve kterém je integrován pneumatický přítlak pro pevnou fixaci materiálu, zajišťuje bezpečnost práce na stroji a slouží i k odsávání pilin. Laser pro vytyčení přesného řezu. A to, co nevidíme a je také velmi důležité, je precizní vedení pojezdu řezného agregátu umístěné pod stolem, které garantuje přesnost a čistotu řezu. A jako poslední bych zmínil spodní odsávací tunel, zajišťující maximální čistotu pracovního prostředí. Ovládání stroje, tak jako i zadávání programů a parametrů, je velmi jednoduché a intuitivní. Provádí se pomocí ovládacího panelu s 10-palcovým touchscreenem, výrazným číselným displejem a několika funkčními tlačítky. Mimochodem, texty dotykového panelu lze přepnout do většiny světových jazyků. Dalšími ovládacími prvky jsou tlačítka Start a Stop hlavního motoru, přepínač výměny pilového kotouče, aktivace, deaktivace horního přítlaku, nastavení rychlosti řezu, joystick ovládání zadního dorazu a tlačítko či lanko pro nouzové zastavení stroje. Řezný cyklus pak spouštíme nožním pedálem. Na strojích FLS lze pracovat s aktivovaným nebo deaktivovaným přítlakem. Maximální rychlost posuvu do řezu je 80 metrů za minutu. Pojďme si předvést pár praktických ukázek, jak se na stroji dá pracovat.
Díky za sledování a můžete se těšit na další videa nejen na našem kanálu YouTube. Mějte se fajn.